Hej, Tojové, mlíční rapeři, myslíte, že máte dost dobrý operační systém na to, aby ustál tenhle track? Myslíte, že váš antivirák je znovej na to, aby odhalil, že tenhle track je infikace viru? I hate you. Že váš firewall je tak dobrý, aby jsme já a Marpo přes něj neprošli, ha? Až budem odhalovat tu vaši zasranou anonymitu? Hehe, já a Marpo, my projdem přes všechno, kámo. HTML, PHP, IP, CSS, JAR, SQL, Service Pack, 1 i 2, vole, Apache, VSO3, Linux, hip-hop, toy, cokoliv, jasný, cokoliv. Já cigán Marpo, zavináč, paranormal, spavr, kňučící MCs, mám pro vás hlubu zprávu, MCM skrze GPRS, stáněte si pár kilobajtů našich dat dnes a budete mít na dosmrtě error a skrze hiphop forum odhalí se, zda je tvůj rap horor. Skrze virusa hejču já, Marpo, mrdáme tvůj svět jako gejšu. Půjdem přímo k jádru, co si jako kernel, fatální účinky virují za 6 neděl. Jak poznáš virus, za 3 dny osype se ti prdel, za týden tvoje nic flow opustí hrdel. Za 2 týdny budeš poslouchat skútra a věřit tomu, že posloucháš new metal. Třetí týden budeš nosit místo kulicha šprcku, vyhoníš si brko a budeš mít hnědou mrcku. Protože tvoje rýmy z prdele už nemá jak ven, a tak to zkoušíš jeli jak canky plitky hlen. Čtvrtý týden budou restarty častější, soubory svýho kompu skrytější a matnější. To jenom proto, že už nebudeš mít ani páru o tom, cože je to ten soubor ve Winraru. CNMATK, to je cigán na Marpově a buď tvůj konec. Jsem na hackování expert, přijímám pakety, zjišťuji IP adresy, tvořím nebezpečný viry. Znám poskytovatele tvýho připojení, dokonce vím, kdo jsi. A kde bydlíš? Pozoruj tě, když chodíš do školy, mám hacknutý všechny tvý účty a čtu si tvoje e-maily. Znám čísla všech kreditních karet, co jsi použil na zaplacení gay porna stránek. Naboural jsem se do vládního počítače a změnil tvoji identitu. Způsobil, že máš milion dluhů, z ničeho nic zápisy v trestním rejstříku a tvůj fotr je hledaný pro vraždu. Zakouduju ti všechny programy kabelový televize. Bojíš se mluvit, protože mám štěnice po celém film, do mě máš trojskýho koně v systému. Ty máš strach, lidne, máš o země. Hacknul jsem www stránku tvojí střední školy. Zajistil jsem, že propadáš ze dvou předmětů a zase zmizel bez stopy. Jsem anonymní, probím se přes všechny ty proxy servery, nemůžeš mě nikdy chytit. Pozvi si mafia boje, ať mě sleduje, ale ještě než si připojí, bude mít co dělat s Marpem. Marpem, dokážu projít i přes ten nejlepší firewall. Znám HTML, programu C++, připoju se přes jižní pol. Zamesla do Linuxu, Windowsu, Unixu, mám hacklou verzi ICQ, v reálném životě neexistuju. www.hipovirus.com, falešní rapeři poznají, co je syndrom. Skrce cika von, volty ampery on, sejmu každýho, komu vadí, že jsem MC Rom. Hej Marpo, díky za inspiraci, hrát se objevím s sebou na další kompilaci. Budeme hákovat, kopat, cekat, frázovat a každý náš rým bude jako kilowatt. Čistý energie proudí ty síti celýho světa a kdo náš virus neustojí, to je sketa. Vzdávám respekt všem MC, co jsou realu, pro takový jsem žádnej virus nikdy nestvořil. My tady s Marpem píšem zdrojovej kód, věci se fuck you, plus plus. Užíváme destruction mod, pro všechny to je Red Hot Chili. Sračkový rapíci, je čas, abyste skončili. Yeah, yo zmrde, seš ve stresu? Pakuješ celý svůj komp, mažeš celý harddisk, utíkáš na druhý konec světa a pořád si myslíš, že se před náma schováš, buzerante? My si tě najdem, ať se schováš kdekoliv, najdem si tvou prdel, kokote. Se Šlejmr, jsme o 3 kroky vepředu, Marpo a Gypsy, původ všech virů.